Takovým stylem ne. Žádným stylem vlastně. Musím teda zaťukat. Jako stylem, že třeba jedeš a obrubník, jo, chytneš kolem. A kdo řídil, holka nebo? Já se povím, co to tam řídí. Jo. Jo. Borec vyleze. Dva ne. Zkontroluje to, jestli se tam něco neodlomilo. Ne. Ti řeknu, že všichni jsou v takovém chaosu teď, takovým... Pat a mat. Já myslím, že jo. A jestli ne, tak je určitě místní. Nížko, když to jsou 4 generace. A myslím, že... Tak to bych asi... To myslím, že ne. To jako... To vyšlo moc na palíci, kdyby tady bydlela. V práci. To by si ona ani neodpočila. No ty kokso, tak to jsou šikovní teda. No ale nesou si moc jistí tím, že to spravili dobře. Protože to... Jaj. Vidíš, tu to visí. To tam jde nasunout, jenomže oni to prostě, ono to ulovat. Víš, to je úplně volné. To je vytahovací lusterko teď, jo. Jo, a to k tomu se říká vylepšovák. Vy jste to nepokazili, hoši, to bylo od ta holka. Vy jste to vylepšili. Kdyby si... No to je, o tom to je, že všichni jsou pod takým... Jo. Že dělají blbosti. Tyvo, už jsou 3. A Borka přišla radit. Vy jste úplně zlatička, hoši. Vy jste úplně hodně, že mi to se staráte o to. Vy jste úplně nejlepší. Škole, to tu mám někde, to potom musím ukázat. Já to tu mám jak v televizi. Jo. Jen vidím...
Já jim vidím, počkej, tam jsem přiblížit, já jim vidím přímo pod ruce. To je normálně chirurgický zakrok toto. Sestři, narkóza. Anestezie, kde je? Pacient se nám probouzí. Jo. To víš co, to tady by to nikdo nevzal. A v Irlandii, tyjo, to už by bylo rozkopané, rozlámané, zničené v moru naházané, nebo oni, jo, to je lepší nápad, já bych to teď tak asi zrobil. Buď to urvat a zavést prostě do servisu, ať to spraví, pokud to nemůžeš spravit tady na místě, ale nejet s tím jenom tak na půl prdele, protože borka skočí znova do díry někde do kanálu. A úplně by to ztratila, rozmlatila, poškrabala, zničila a úplně kompletně... Jo. A nebo. To mi štěstí, no, to teda fakt jako, to jo, že ten znak neservali. Já jsem zjistil, že z toho vymyslí. A něco tam zacvaklo. Zrobíš přes webový prohlížeč. Takže skupina chirurgů právě na odjezdu. Předmět doličný. No, je to trochu volné, jak zakotnu ty dveře. Ale já myslím, že to zvládne na jedničku.